Tak, perun lidi, já jsem Michael a vítám vás u tohle testovací videa na můj nový mikrofon. A já se určitě vás jako napadne věc, že jsem si to mohl vyzkoušet doma sám, nahrát si nějaký zvuk, video, cokoliv, pustit si to, ale podle mě je nejlepší zapojit mikrofon, pustit nějaký video, začít nahrávat, postnout to na YouTube a počkat si na vaše reakce, co si myslím, že je nejlepší způsob, jak to otestovat. Ne, nebojte se, nebudu točit let's playe z Euro Truck Simulatoru, já jsem si tuhle hru vybral jenom proto, že budu testovat ten mikrofon, tak aby nemusel nějak složitě přemýšlet u toho, co budu dělat, jako je třeba Minecraft a podobné hry, nebo střílečky a tak dále. Takže já si mezi tím budu jako zakázku, ať někam jedeme, ať můžu u toho kecat. Peníze, jak to tady vypadá, 357, ne, do Anglie nejedu, když jsem tam byl naposled, tak jsem dostal pokutu za jízdu v protisměru. No tak nic, tak to tady moc velký výběr není, takže tadle po Evropě, tadle už je všechno Anglie. Tak loci vemu tuhletu. Ježíš, ono furt prší, to snad ne, já nesnáším déšť tady v té hře. Já si ho normálně vypnu, protože tohle to nejde. Každopádně já nahrávám videa se svým možná 10-12 let starým headsetem, který jsem si kdysi koupil v Tesku. A myslím si teda, že ono to nezní špatně ten zvuk z toho, ale nelíbí se mi, když potom někdo nahrává mě přes TeamSpeak nebo cokoliv jinýho, jako jsou Skype a tak dále, tak tam ten zvuk opravdu zní hrozně, to se mi nelíbí. Takže jsem se rozhodl, že prší furt, že si koupím taky nějaký ten nový mikrofon. A jelikož vím, že Jonimo tenhle ten mikrofon používal, což samozřejmě neznamená, že když měl Jonimo, že ho musím mít taky, ale ten mikrofon je vyzkoušený, tak jsem se rozhodl, že si ho koupím. A že to zkusím s tím, jak to bude znít. Každopádně ten mikrofon má celkem jednu vadu, nebo mikrofon ne, ale stojánek toho mikrofonu je dost nízký. Není tam možnost jakoby nastavit si ho, zvednout ho do výšky, takže ten mikrofon mám celkem daleko. Takže proto hlavně testuju tohleto video, protože sám nevím, jak to bude znít. A uvidí se, co na to budete říkat v komentářích, jak to celkově vlastně dopadne, takže pokud by to znělo tohleto moje nastavení, který tady mám celkem slušně, tak bych to možná nechal bejt. Případně pokud by to bylo špatný, tak bych si prostě hod v práci udělal náhradní stojánek a zkusil to nějak přizpůsobit tomu mýmu posedu, protože přece jenom ono relativně nahrávat se to někdy dá, ale když potom hrajete Minecraft nebo střílečky, tak přece jenom tam už je potřeba ten mikrofon mít takové vzdálenosti, abyste si mohli v pohodě sehnout, což tohle to není, jo? Protože tady přece jenom já jsem teď nalepený na ten stůl a to prostě není ono. Chcete mít přece jenom to pohodlí, ono potom i ten projev u toho mikrofonu je samozřejmě úplně jiný. Takže proto tohleto video. Tudíž Ondíku ne, nebudu točit, protože my jsme si s Ondíkem psali na streamu. Na streamu, že jo? Na streamu a on se mě ptal, jestli bych třeba nechtěl z Eurotraku natáčet, tak nechtěl bych natáčet, protože já jsem mu tam psal svoje důvody, což je hlavně to, že já nedokážu pravděpodobně u takovýchhle videí kecat, protože jako jet někam 4 hodiny 20 minut a u toho kecat, jako to pro mě prostě není. Navíc, co se týká inteligence dopravy v tuto hře, tak jako to opravdu někdy jsem tak vynervený, že bych kolikrát vypnul a šel od toho, protože ten, kdo dělal inteligenci v tuhletý dopravě, jako ten by zasloužil do huby. Tady jsou, ty auta jsou někdy tak na makovici udělaný, zastaví před váma z ničeho, něco to zadupnou. A samozřejmě nejradši to dělali kamiony z začátku, než jsem si koupil nějaký pořádný truck, který měl aspoň trochu větší sílu. Tak vlastně oni jedou a najednou vás zastaví samozřejmě před kopcem, aby to bylo účinnější. Zbrzdí vás tak na 20 na 30 a teď se s ním rozjeďte, když to nejede, protože ten kamion je rád, že je rád a teď do kopce se s tím ještě rozjeď, jako to je fakt peklo. Takže jsem se tam vždycky vláčel. Nemohl jsem se rozjet, nemohl jsem někomu ujet, teď samozřejmě za mnou obrovská kolona. A výsledek je takový, že jsem kolikrát prostě tu zakázku prošvih.
No a bylo po srandě, že jo. Takže jako, stoj, vem si to. Zacouvej tam, zacouvej tam. No, vem si to, paráda. A navíc, jako co se týká předností, tak jako já chápu, je to přece jenom už trošku starší hra, není to nový. Je to levná hra relativně, ten simulátor zase není tak dodělaný úplně přesně. Ty vole, proto jsem postavil. To se tady mohl vyminout. Takže je mi naprosto jasný, že to nebude realistický, tak abych věděl, že když někde budu v křižovatce, tak že ten, kdo tam dojíždí, takže mi už tu přednost dá, nebo neznamená, že když je na hlavní, že mi tam prostě vyjede, ať se tam se nebo ne. Jako, takže kolikrát už jsem platil pokuty za někoho jiného. To samozřejmě neříkám, taky občas tu pokutku dostanu z dobrých důvodů. Ale celkově ta doprava je fakt tady jako strašná. Spoustakrát jsem nedával, auta prostě nesmyslně zabrzdějou. Zbrzdí vás úplně bezdůvodně, a pak se zase rozjedou a ujedou vám. Kamiony kolikrát se chovají taky na pěst, protože jako to je fakt hrozný. A celkově vlastně ta doprava tady je doleva. Je. Já nevím, možná, že někomu to vyhovuje, někomu to nevadí. Mně to prostě vadilo. Zatáhni ruční brzdu, ať to necouvá. A já jsem si na to, dá se říct, už zvyknul, no, tak jako co mi zbývá, že jo. Jsem 15. level, chci přece jenom na tu 16, aby si koupil ten nejsilnější motor, což s těmahle penězma, jak to koukám, 1,5 milionu, bude asi těžký, protože ten bude předpokládám už drahej. Každopádně moje poslední jízda, kromě téhletý, který teď vidíte, tak dopadla celkem katastrofálně. Když jsem si říkal jen tak v duchu, co by to, jak by to asi dopadlo, kdyby zkusil čelní střed s kamionem. Načež jsem se zakoukal na okolní krajinu a záhy jsem byl proti směru. A ve 120 jsem to do něj fláknul. Takže jsem si to vyzkoušel, že opticky nic, ale na kontě mi ubylo milion asi 100 tisíc, takže tam jsem to poznal celkem citelně, protože opravdu byla fakt dost drahá. Nehledě na to, že dojet někam z toho místa, to bylo fakt peklo, protože neustále mi chcípal motor. Divně to tam v tom pořád chroupalo a ta jízda byla celkem zajímavá. Nicméně dojel jsem, opravil jsem, schudnul jsem a jdu znova vydělávat, protože ty upgrady, které se vlastně otevírají těma úrovněma, tak jsou dost drahý. Kot ten motor, převodovku myslím, že už má nejlepší, tam už asi není co zlepšovat, ale ohledně motoru ten potřebuji zesílit, potřebuji trošku zesílit podvozek. Ne, že by tenhle byl špatný, kolikrát to tady se řítím 120-130 v zatáčkách i za deště a neuklouzne to, nehne se mi to, ale přece jenom jako koukám, že ten přívěs tam jako celkem trsá. Takže tam by to ještě asi udělat trochu stabilnější základnu, no a ostatní věci jako výbava kabiny a světla a majáky a chladiče a mříže a kola a světla a to ostatní už jsou takový ceny celkem zapakaté, tak tam to neřeším. Musím teda říct, že další věc, která mě tady štve, jsou světla. Protože tam, když si přidáte jak ty horní, tak ty čelní světla navíc, tak se to podle mě ještě zhorší. No jo, do mě neťuk. Má koukat dopředu. Má předvídat hlavně. Takže jako tam fakt, tam si přidáte světla a ono je to kolikrát horší než s těma základníma dálkovýma, jo. Takže tam jako to je další věc, která mě tady na té hře celkem štve. A já teď koukám, že budu vůbec doprava, tak já se tam budu muset nějak dostat před tohohle. Ne, já se tam, ne. No, dobrý. Au. Oh. Tak to bylo o Foustera. Další pokutu nepotřebuju, už tak mám peněz málo, ještě platit další pokuty. Každopádně se musím vrátit k těm světlům, takže tam jako kolikrát je vidět celkem prd. Takže občas se stalo, že jsem se vrátil k tomu základnímu nastavení bez těch přídavných dálkových a bylo vidět daleko líp. Ale je pravda, že někdy, když je takováhle krajina, kterou tady teď vidíme, tak ta je celkem dobře osvětlená, takže se s tím jezdí dobře. Další věc je, kterou nenatáčím, je ta, že jak vidíte, tak podle točení a škubání volantu hraju na šipkách. A mně se nechce kupovat volant, protože nechce se mi do něj dávat několik tisíc. Když si koupím nějaký levnější, tak to bude stát určitě za prd. A kvůli jedné hře, jako je Euro Truck, případně třeba Trackmania, kdybych ji občas zahrál, tak se mi to nechce kupovat. Je pravda teda, že tady mám ještě koupený
Dirt 3, že tam by se ten volant celkem využil, ale zase tak extra mě to nechytlo ta hra. Což ta Trackmania vlastně, tu jsem kdysi jezdíval, byli jsme i v nějakých těch klanech, byli jsme na nějakých těch soutěžích, celkem mi to vyšlo. Nebyl jsem samozřejmě žádná špička, byl jsem takový ten, ne průměr, ale to něco vejš, takového lepšího. Pak vlastně já už ani nevím, proč jsme přestali hrát, protože lidi se začali hádat ty Trackmanii, tak jsme se na to vykašlali a přestali jsme to celkově hrát. Občas tam zajdu, občas se tam kouknu, jak se to hraje, abych si taky připomněl ty okruhy, ty skákačky a tak dále. No ale myslím si, že kvůli tomu kupovat volant se mi zrovna moc nechce. Když tak já nevím, můžete, jestli tohle video budete komentovat, tak můžete třeba dát do popisku, ne do popisku, tam dávám já, ale do komentářů pod video můžete třeba dát nějaký návrhy na nějaký volanty, které jsou za rozumnou cenu, který ale samozřejmě stojí za něco. A já se na to kouknu a třeba si něco pořídím, protože možná, že by to přece nebylo lepší. I po tom, co jsem tady teďko říkal. Když to nebude nějaká závratná suma, tak proč ne, že jo? Koupit si k tomu mikrofon už mám. Koupit si k tomu volant a trošku tu hru vylepšit tím řízením, ono to přece jenom celkově potom lepší, protože ty silnice tady v tom Euro Truck Simulatoru fakt jsou docela úzký. Na některých místech si říkám, jako, že to fakt dělali asi plzeňský silničáři, protože to jsou fakt makoři tady u nás, to, co tady předvádí. A v tom Euro Trucku to odpovídá přesně jejich stylu. Když všude samý ostrůvek, všude se má úzká silnička, hlavně, že chodníky jsou 20 metrů široký, ale problém se vytočit je skoro všude. Osobák samozřejmě ten je v pohodě, i když kolikrát taky nadáváme, ale tyko, když mám možnost takhle řídit ten kamion, a i když je to jenom simulátor, tak přece jenom na ten přívěs tam samozřejmě vidíte, a teď tam vidíte, ty, jak se tam škrtá o ty kraje těch obrubníků a všeho možného. Nemůžete kolikrát se vytočit, protože jste dlouhý. Tak jako to mi fakt připomíná přesně styl našich silničářů tady v Plzni a styl těch pitomců, který vymýšlí ostrůvky a ty přechody a zastávky a parkovací místa a kruháče. Ne, nejsem proti tomu, je to dobrý vymysl. Ale měl by se o to taky přemýšlet, aby se kolem toho dalo vyhnout a aby to nedopadlo jako u nás na Jeteční, kdy každou chvilku vidíte poraženou značku nebo urvaný obrubníky, protože kamion prostě nemá šanci se tam vytočit, že jo. Abych opravdu chtěl vidět, který lidi tohle to vymýšlejí a kolik za to berou. Protože kolikrát bych si řekl, že to dokáže i malé dítě udělat daleko líp než inteligentní inženýři a vysokoškoláci a bůhví co ještě. No, každopádně tohle video začíná být celkem dlouhý, což nebylo jeho účel, není to žádný let's play. Jde hlavně o ten test mikrofonu, takže já tady ještě přejdu ty kamiony, pak se v klidu zařadím předně, možná, že použiju blinker, to jsou oktávky? No jo, oktávky. A pak to ukončím a já jsem zvědavý na to, co budete říkat v komentářích, jak to bude celkově vypadat s tou hlasitostí, no a uvidí se. Takže já se přepnu do mapy, ať se mi to tady nehne, ať někam nenabourám a pak si to uložím, nebo možná, že ještě pojedu dál, nevím, že tu zakázku asi dojedu a takže já tohle video končím. Doufám, že ten hlas toho zvuku bude dobrý, že mě tam nezhejtujete, nebo že nebudete moc nadávat, což je vlastně to samý, teď mě tam napadá, no. Neřešte. A uvidíme se někdy u dalších videí, ať z Undermineu, nebo z Blindnewsem z portálu. Ať stutí mikrofon, nebo se vrátím zpátky k headsetu. Možná, že na ty videa, které natáčím já sám, takže bych si mohl použít ten headset, tam ten zvuk si myslím, že je dobrý. A pokud bych natáčel s někým, kdo, nebo vlastně pokud by byl účastníkem videa, který natáčí někdo jiný, tak možná, že tam bych vždycky přepnul tenhle mikrofon, aby to znělo líp. Pokud to bude znít líp, což vlastně budu muset s někým vyzkoušet. A jo, takže končíme, takže já tohle video skončím a jsem rád, že jste se na to koukli a budu se někdy těšit u dalšího videa zase na vás. Ahoj!